Dobrý den, v tomto videu vám ukážeme, jak správně zateplit fasádu izolací z kamenné vlny Rockwool. V ukázce budeme pracovat s izolační deskou z řady Frontrock. Než začneme, musím vám připomenout, abyste při práci vždy používali ochranný oděv, včetně rukavic, oblečení s dlouhým rukávem a dlouhých kalhot. Nejdříve zkontrolujte fasádu domu, podklad by měl být čistý, bez prachu a masnoty a pevný a soudržný, bez odlupujících se vrstev starší omítky. Pokud není, nečistoty a nerovnost odstraňte. Pokud jsou na povrchu trhliny nebo jiné nerovnosti, opravte je cemento-vápenou baltou a před zateplením podklad napenetrujte. My už máme zeď napenetrovanou, takže můžeme začít s aplikací izolačních desek. Nejdříve naneste lepidlo rovnoměrně po celém obvodu izolační desky. Následně přidejte 3 body o průměru přibližně 10 až 15 cm do středu desky. Lepidlo by mělo pokrývat minimálně 40% plochy desky. Pak přiložte desku na stěnu a pevně ji přitlačte, aby se lepidlo rovnoměrně rozprostřelo. Desky se lepí zdola nahoru a ve vodorovných řadách, zásadně na vazbu. Osazení každé desky do roviny zkontrolujte pomocí vodováhy. Stejným způsobem pak pokračujte s dalšími deskami tak, aby mezi nimi nebyly žádné mezery. Pokud pod zateplovacím systémem vedete elektrorozvody a instalace, vyřešte v izolaci místo pro kabeláž. Doporučujeme si takové místo na desce z vnější strany označit, aby nedošlo k poškození například při montáži moždinek. Několik izolačních desek už máme připevněných. Je důležité, abyste desky nalepili v rovině. K tomu můžete použít vodováhu a provázek, případně laser. Teď si ukážeme, jak zateplit stěnu kolem oken. Dalším krokem správného zateplování je kotvení izolačních desek k fasádě. S tímto krokem můžete začít nejdříve 24 hodin po nalepení desek. Lepidlo musí totiž dostatečně vytvrdnout. Nejprve vyvrtejte otvor v izolační desce, který odpovídá průměru moždinky. Otvor by měl být o 10 až 20 mm hlubší, než je délka kotevní části moždinky. Otvor vyčistěte od nečistot a pak vložte hmoždinku do vyvrtaného otvoru. Vždy používejte hmoždinky doporučené výrobcem zateplovacího systému. Mohou být buď šroubovací nebo zatloukací. Ty pak utáhněte nebo jemně zatučte tak, aby talíř pevně přilnul k izolační desce. Důležité je, aby hmoždinka byla namontována správně, nesmí vyčnívat, což by mohlo způsobit nerovnosti při nanášení dalších vrstev, ani nesmí být příliš hluboko, aby se zabránilo takzvanému efektu berušky. Maximálně by měla být zahloubená do 1 mm pod povrch izolační desky. Můžete se setkat i s tím, že je hmoždinka zapuštěná hlouběji a otvor po zapuštění se zakrývá zátkou z izolačního materiálu, aby se povrch vyrovnal. Co se týká doporučeného umístění hmoždinek a jejich počtu, v případě desek z řady Frontrock a úzdí do výšky 20 metrů je potřeba dát 1 hmoždinku do každého rohu desky a 1 doprostřed desky. U stěn vyšších než 20 metrů je třeba umístit 1 hmoždinku do každého rohu desky a 2 doprostřed izolační desky. Zvýšenou pozornost je také potřeba věnovat rohům domu, kde také navyšte počet moždinek kvůli silným porivům větru. Moždinky by se měly vrtat alespoň 15 cm od okraje budovy a měly by být rovnoměrně rozmístěné po celé ploše desky. Pro určení přesného počtu moždinek můžete použít kalkulátor pro stanovení počtu moždinek v Etix s izolacemi Rockwool, který najdete na našich webových stránkách. Po ukotvení izolačních desek můžeme přejít k aplikaci výstužné vrstvy. Než začnete nanášet lepidlo a zapracovávat armovací síť, nezapomeňte nejdříve instalovat rohové profily s tkaninou.
Tento krok už máme hotový, takže můžeme pokračovat s výstužnou vrstvou. Smíchejte lepidlo podle pokynů výrobce, konzistence by měla být hladká a dostatečně hustá, aby dobře přilnula k povrchu desek a zafixovala tkaninu. K nanášení používejte hladkou nerezovou špachtli. Naneste souvislou vrstvu lepidla na povrch izolační desky, tloušťka vrstvy by měla být cca 3 až 5 cm. Lepidlo by mělo být rozmístěné rovnoměrně bez mezer. Kontaktní vrstva je hotová a nyní naneseme lepidlo pro zapracování tkaniny. Všimněte si, že v dalším kroku používám zubovou nerezovou špachtli s velikostí zubů 1 cm. Tou vyrovnám vrstvu lepidla, kterou jsem už předtím na zeď nanesl, a to ze spodu směrem nahoru. Vše máme připraveno a můžeme začít zapracovávat armovací síť. Doporučujeme, abyste výstužnou vrstvu zapracovávali ve směru od středu tkaniny k okrajům. Dbejte na to, aby nikde nevznikaly sklady a aby se síť nevlnila. Vše musí být rovné. Je důležité pracovat tak, aby výstužná tkanina byla plně zapracovaná do lepidla a nikde nevystupovala na povrch. Armovací síť nesmí být nikde vidět. Nyní je potřeba srovnat povrch lepidla. K tomu můžeme použít buď hladkou stranu nerezové špachtle, hlavně u menších ploch nebo detailů, anebo dlouhé hladítko, se kterým se dobře vyrovnávají nerovnosti u větších ploch. Povrch už máme vyrovnaný. Vrstva už je vyrovnaná, nyní budeme nanášet další pás tkaniny. Celý proces zopakujeme. Nejdříve naneseme kontaktní vrstvu, přidáme lepidlo a zapracujeme další pruh armovací sítě. Pamatujte, že jednotlivé pásy tkaniny by se měly překrývat minimálně o 10 cm, aby se zajistila pevnost a celistvost výstužné vrstvy. Nejlépe uděláte, když při nanášení dalšího pruhu tkaniny seškrábete trochu lepidla v místě překryvu, aby zde nedocházelo k vybouleninám a nerovnostem a mohli jste tak mít všude hladký povrch. Takže seškrábnete lepidlo a pokračujete vkládáním vedlejší armovací sítě. V předchozích krocích jsme si ukázali, jak zapracovat výstužnou vrstvu na rovné ploše. Jak ale postupovat v případě, že je na stěně okno nebo dveře? V tomto případě je potřeba ještě přidat vrstvu výstuže, takzvanou diagonální výstuž. Jak vidíte, desku kolem oken mám správně vyříznutou do tvaru L. Protože rohy oken a dveří jsou vystavené většímu namáhání, je potřeba ještě rohy více vystužit. Diagonálně armovat rohy výstužnou sítí o minimálních rozměrech 35 x 20 cm. Hotovou výstužnou vrstvu nechte důkladně vyschnout. Obvykle 3 až 7 dní v závislosti na teplotě a vlhkosti, ve kterých pracujete. Až pak povrch napenetrujte, aby se zvýšila přilnavost následné omítky. Existují dva typy penetrací, jedna pro minerální a silikonové omítky a druhá pro silikátové omítky. Penetraci naneste válečkem nebo štětcem. Pokud používáte barevnou omítku, je dobré použít tónovanou penetraci, aby s omítkou ladila. Po 24 hodinách můžete nanést omítku. Při přípravě směsi se vždy řiďte pokyny výrobce omítky. Já už mám penetraci suchou a tak se můžu pustit do práce. Na náš dům jsme použili barevnou omítku, takže ji následně nemusíme natírat barvou.
Pokud ale omítku potřebujete ještě natřít barevným nátěrem, ujistěte se, že je omítka zcela suchá a čistá. Následně stěnu napenetrujte. Zlepší se tak přilnavost barvy, vyrovná savost a zamezí se vzniku skvrn. Po zaschnutí penetrace pak můžete stěnu natřít barvou. S aplikací barevného nátěru se doporučuje několik dní počkat. Záleží na typu barvy, kterou použijete. U silikátových barev počkejte alespoň 3 dny. U silikonových 7 až 14 dní. K nanášení můžete použít váleček, štětec nebo stříkací pistoli. Doporučujeme nanést 2 nátěry. Každopádně se vyhněte práci na přímém slunci, v dešti nebo za silného větru. A všechny už zmíněné práce by měly probíhat při teplotě mezi 5 a 25 stupni Celsia.